Poslední dubnová sobota patřila v Hlohovci novému hudebnímu festivalu s názvem Paris Fest. Hlavními hvězdami letošního ročníku byli zpěváci Petr Kolář, Petr Bende a Sámer Issa, kteří i přes padající dešťové kapky rozehřáli publikum svými největšími hity. Jak se festival povedl? To se dozvíte v naší reportáži. Tady Františka mi poslalo samo nebe, protože jsem strašně čekal na takovýhle jako perfektní festival na Jižní Moravě a přistupujeme k tomu, jakože to je takový vlastně otvírák té sezóny. Poslední Paris Fest, ten první ročník byl někdy v září a my jsme se rozhodli, že ho právě uděláme takhle na začátku sezóny, takže někdy koncem dubna. Chtěli jsme to udělat, protože máme rádi hudbu, muziku, Pepa se tomu věnuje dlouhodobě a samozřejmě pro lidi, protože chceme mít s ním tady dotáhnout ty nejlepší kapely a podle mě se to podařilo a proto to děláme. Počítáme i s dalšíma ročníkama, už si domlouváme dokonce kapely na další ročník, takže uvidíme, snad to vyjde a jak to dnešní počasí ukázalo, že opravdu se nám vyjasnilo a že ty lidi došli, takže určitě to motivace do dalších roků. Druhý ročník Paris Festu odstartoval ve 2 hodiny a už od brzkého odpoledne čekal na návštěvníky našlapaný program. A to jak na pódiu, tak v celém areálu u kulturního domu. Návštěvníci si tak mohli vychutnat nejen dobrou muziku, ale také různé gastropochoutky nebo kvalitní víno. Vyzvihlový burg Lednice, který je tady určitě na okresy vyhlášený, speciality penzionu Mušulov, kde nám dělají uzené a různé pochutiny. Co se týče školníkových stejky, 3 vinaři, Jaroslav Šlichta, Jan Garčíc a Honza Drobilíč. Jo, a samozřejmě Luna Park Rudy Kučery. Celou akcí provázel moderátor Tomáš Pospíš. Z pestrého hudebního menu, které organizátoři pro hosty připravili, si na své přišel opravdu každý. Právě se chystá Petr Kolář, což je taková hlavní hvězda dnešního večera. Dohrál Petr Bende, můžeme se těšit ještě na Samera Issu, já samozřejmě taky rád přispěju a dále tady bude vystupovat například rapper Polči, Míša Holíková, Eva Elenová, Ejo Olešňan, Ervin Olešňan, který si říká Ejo, ze Slovenska vlastně, takže program je opravdu nabitý. Zaklídám své moře, jak k tomu ať slyším, cože? Zaklídám své moře, oňo se potáčí tam. Zaklídám své moře, jak k tomu ať slyším, cože? Zaklídám své moře, oňo se potáčí. Děkuju moc za pozvání do Hlohovce, dneska teda v takové trošku jako jiné situaci, protože tady měl být Ivan Hlas, který ho nemocnil, posílá mu energii a uzdravení, takže jsme místo Ivana Hlase, už jsem nesvolal tu kapelu dohromady, tak jsme to vymysleli, že i když to by Ivan Hlas měl být triu, tak já jsem si vzal basistu a udělali jsme takový trošku jiný vystoupení, na který lidi možná u mě nejsou úplně zvyklí. Paris Fest je takový začínající festival, a jak se vám líbí atmosféra tady těchto lokálních festivalů? Já pocházím z vesnice. Já jsem z vesnice a mám radši vlastně menší festivalky než ty velké. Nechci samozřejmě to nazovat, ale je tady domácká atmosféra. Navíc Jižní Morava, moje milovaná, tady prostě přijedete a jste doma vlastně. Takže fandím strašně moc, ať to funguje dále a držím pěsti. Mládenče vstávej, koni chcou vody pít, tak jim ju dávej, ať můžeš lidí mít. V hlavním čase si fanoušci mohli vychutnat akustické vystoupení Petra Koláře. Toho na pódiu doprovázel pouze kytarista a společně publiku naservírovali průřez těmi největšími hity. Aby s důvěrou šli spát, klidně stát, že se dům probouzí a ta kráska procitá. Zatím spítám dál, spítám v růži. Já jsem tady dneska říkal, že jsem mladý, začínající, ale leco zpamatuju. A tohle to má prostě takovou jako rodinnou atmosféru a je to prostě hezký. A hlavně jde o to, že jako se tady hraje akusticky, jo. Takže je prostě ten grunt té muziky a těch písniček jako slyšet a to je prostě hezký. Já třeba pokázím si šířit. A tam to tak není, to se není prostě
uzavřenější, není to tak otevřený. Tady to publikum je prostě spontánní a to skvělý. Co dalšího připravujete pro své fanoušky, kde se na vás mnoho těší? Tak všechno, všechny koncerty, které teďka vlastně budou vaše prostředce, jsou na www.petrkolar.cz. Každý čas se to hry cítí, tempo dává den a noc. To nocí se z té blachytí, matným voláním o pomoc. Přestože Paris Festu počasí zprvu moc nepřálo, nic to neubralo na jeho atmosféře a hudebním fanouškům na jejich náladě a chuti užít si vystoupení svých oblíbenců. Jsme ve kraji, kde je každá kapka požehnáním a kdyby to vyšlo na den po hudebním festivalu, tak by to možná bylo ještě lepší, ale vůbec to nevadí, že odpoledne sprchlo a i tak jsme si to moc užili a lidi přišli a navíc na večer se to krásně vyjasnilo. A iskry v očích slunc, proletíme tmou, zvládneme proti proudu flow.